Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám zpátky v minulosti. A jdem se podívat zase na jednu z mých her. Zrovna jsme v roce 2014. A tentokrát teda s E25, takže už je tady s náma E25 sakra dlouho. Ten čas letí úplně jako neuvěřitelně. Jdeme hrát s Cezarem a koukám, že Cezar je tady v Teosu. A já vím, že jsem, myslím, že potom cestoval za ním do Teosu. Mám takový dojem. A kde jsem se naučil spoustu dalších fíglů, jak hrát a tak dále. Je pravda, že tam byli trošičku zlí, ale dalo mi to trošičku zase něco jako, abych věděl, jak hrát. Takže jako něco mi to dalo, něco mi to sebralo. Tak, hele, konec nějakých keců, jdeme na to. A hurá, hurá. Tak vidíte, že jsme docela dobrý matchmaking. Prostě jsme na topu, což je úplně jako, nebo na topu, víte jak to myslím? A jdeme na to. Tuhletu hru si pamatuju, myslím, že pak bude docela sranda s jejich KV3. Myslím si to, tak matně někde vzadu mám na to, že jako tam byla sranda s KV3. Takže uvidíme jak toto. Samozřejmě jedeme tady doprava, kam jinam. Tady vidíme, jak to dřív bylo trošičku jiný, trošičku podle mýho jako víc hrbolatý, kopcovitý. No a tady samozřejmě oblíbený křovíčko, tady se jezdilo třeba s 1390 a tak a stálo se tady, když se sem fakt jako najeli, tak tady byly jako velice, velice dobrý žině, ale ono to i teď, když prostě máte dobrýho skauta a dobře se to, nebyly hlavně ebři. Jo, teď v dnešní době, že by tady je F1 McLaren, že jo. A takhle to aktuálně není. Ty vole, to byl výstřel, slyšeli se to. Takhle brutálně. Tak, tamhle teda jsou 122.44, tak klikám. Pojď tady temu někdo. Potřebuju, abyste ho najtoval. Schválně nestřílim. Kontrolu samozřejmě i tu KV13, která je tamhle nalevo. Jak na ní tak jako po očku koukám. A hele, další KV85. Blíží se, vidíte, že se snažím samozřejmě označovat i cíle. Za mnou je relativně jako dost těch. A teď si říkám, ty vole, on se někdo jako vystřelil? On mě asi úplně nebudou hloupý, on se jako tam někdo jako bude asi stát. Tak tady samozřejmě víte, že se snažím, aby to, myslím, že Cezar mu tam něco cáká. A vlastně ani nevidím, jestli to jsou moje spoty, protože jsem tady neměl asi mod na spoty. A už si popravdě nepamatuju, jestli ty mody tam byly na spot. Už si fakt jako nepamatuju. No ale myslím, že tady jako dost budu stát a zatím jako chillovat a čekat, co se bude dít, protože vy chcete být ten zákeřňák, že jo. A v tom prostě E25, myslím, že jako doteď je. A akorát vím, že se mi možná změnilo počet kusů munice, tady mám 420 a myslím, že teďka to mám jako 50-50 a s těma APCkama, takže víte jak, no. Někdo má E25 na vydělávání a já v té době tak jako měl plus minus taky a pak už se člověk jako říká, ne, už si to chceš jako užít, že jo. Když se střílí prostě každou, tady vidíte 2,81. A to si myslím, že jsem tam neměl tak dobrou posádku, že dneska, že bych to možná dneska jako vytunil ještě o trošku líp. Jak máte schválně vy nastavenou E25 a kolik vám nabíjí? Jako ve vašem nejlepším setupu, který tam prostě jako máte. A ještě mi ten setup napište, to by mě jaký docela zajímavé, já se třeba jako přiučím a zkusím. Zatím teda jako 0-2, vidíte, že já se k ničemu zatím nemám, jsem mrtvej na spodek, teď nám to řekl i německy. Takže jako čekačka, vůbec zatím jako. Ale oni o mě vědí, prostě vidíte už druhá rána, která jsem jako zavítala. A já stále nervama úplně jako v klidu. Myslím, že mi možná i Cezar říkal, jakože hele, pojď, vydrž tam. Jak vím, pro něj to bylo na jednu stranu dobrý, protože on si farmařil, že jo. A tak zase já jsem hrál na spot. V té době jsem jako nevěděl, že existuje nějaký kombo, hlavně nebylo žádný markování a tak dále, jakože by se hrálo jako na kombo. Ale na XP se hrálo, že jo. Tak tady vidíte, že si jako kontroluju, jestli bych na něj eventuálně mohl. Ale věřte, že se mi ten damage ještě jako rozjede. Ještě tam zandám, si myslím. Nebo ne si myslím, ale vím. Zase kontroluju, kolik lidí mám za sebou a co jako můžu dělat. Vím, je to hodně zatím pasivní. Prohráváme teda 2-4. A... Vole,
Na to, že jsem to hrál tak jako z začátku a byl jsem mladší, zběsilejší, rozumově ne tak vyspělej, už jsem rozumově vyspělej. A tak jakože tady jako v pohodě chilluju a sedím si, piju si toho kávu. Myslím, že pohoda. To sučko zjistilo, že tady na tom místě to úplně není dobrý, že tady prostě jako dostává přes párky, tak prostě frér radši odjel. Ale už možná, že už bych možná, konečně už jsem to nevydržel a na no jenomže pozor, že jo, najednou, ha, svítím, úprk, tak ty po mě jako vystřelili, vidíte co všechno tam, a to je sedmička tam ještě, že jo, která se teda odhalila. A bohužel teda nevidíme, že by mi skákali nějaký ty spotíky, no. Je to 3-7 a nevypadá to vůbec dobře. Já jsem si tady jako obkroužil a jdeme teda jako zpátky. Na to, že jsem teda už jako to nevydržel a vystřelil jsem si, tak prostě KV13 úplně jako nepocítila moji zlost. Takže tak. Viděl se na zdravíčko. Tak, že bych už něco podat. Majku běž radši spotovat. Tohle to si nepamatuju. Pamatuju si, že jsem byl úspěšnější, si myslím. Tak, a AT7, tak samozřejmě AT7 na takovou vzdálenost. Klobouk, no, jako zkusit, no, ale tak. Ty se možná ten metr. Já se dostanu. Nepříjemně. Trošku zpomalení. Kamo. Bohužel se ta KV13 už natolik blízko, že mě prostě jako spotuje, jestli mám střelama. 5-8 a zatím je to fakt jako masakr, no. Nic jsem neudělal, dostal jsem přes kožu a je to jako úplně k ničemu. Ale můj čas ještě prostě přijde. Vůj to berte, že já si myslím, že mě tam poslal Cezar, jakože běž tam spotit a mít to prostě nevzádu budou farmaři. S tím myslím, že já jsem tam stál. Furt berte v to, že já jsem byl v nějakém módu houba a nasával jsem, jak hrát, co hrát, kam najíždět, jak spotovat a tak dále. Takže tohle to jsou jako řík. Víme, jestli tam dává mu i Cezar, víme, že tam to a Cezar ničí. Tak KV2, 122. Pojď, hele, bude rozebraný na součástku během. Tak je škoda, že se bude film možná ještě, ale Cezar se o to postará. Cezar už tam má 4 klíčky, že Cezar tam jako na farmenu má, to ne, že ne. Ale chce jsme to dotáhli, už je to jenom 8 ku 9. Tak tady pustila plutý veky, žádná hitparáda. Vůbec, levej jak to šavle. Vůbec jsem jako marnej, ne, když na to fakt koukáš. A už mi je zase sedno. Já se říkám, ty vole, co se vybuchá, no. Yes! Kill! Ale fakt mi začíná být hrozně stydno. Tak, posadil jsem si ISO na track. Znova pro jistotu. OK, mají třeba ty APC-ka už. Teď mi to došlo. Teď jsem přibyl na APC-ka a mění se celá gameplay. Najednou prostě se to celý překotilo. A teď mrkejte, jo. Já jsem na této straně sám. Je tady to ISO, AT7, možná ta T25 dvojka. A teď to začíná být grandiózní, jo. Mám APCRka a mod vražda, smrt, zabití. Tak. Růčku, to bych musel být hloupý, abych to dalšil. Tak, vybírám si samozřejmě lehčí cíl na penetrování. Ale netrefuju ho. Tak teď, zápal. Výborně, tak jsme upálili. Tak, tady prostě kuchnulka AT7, že jo? Kuchnulka AT7. Tady je prostě výhoda, že to ke mně jako dojede, tak já bych ho měl prostě úplně rozbít, úplně totálně. Dobrá, počkej kamaráde, pojď, ono už se to jako blíží, že je docela relativně hodně blízko. Tak, myslím, že já ho potom ještě utancuju, jestli to pamatuju. Tak, už svítit. Tady teda 25 dvojka. Teď asi jako volám úplně jako bufka. Cezar bych teďka všel tu chvíli umřel, já jedu úplně k němu, tak aby to bylo asi ale teď začal prostě jako taniny. To je to, co prostě E25 umí. Tak pojď. Pizzo. A
ATčka je hrozně pomalý, ATčka je hrozně pomalý a ta E25 je v tom jako brutální zabiják. Že vidíte, že hrt, že se ho snažím dát prčino a druhý zápal sezóny. To si zapamatujte, druhý zápal sezóny, jo? Mrkej, mrkej kámo, mrkej. A tady si myslím, že si pamatuju, že Cezar říkal, to si děláš prdel? Jako druhý zápal? A já, ty vole, víš jak, ty vole, prostě. Vrací se mi taky to štisíčko, to, co jsem na začátku neměl, že jo? No, zbyl jsem sám proti KV85 a tý KV3. A myslím, že právě ta KV3 tam bude hrát velkou roli, protože tam jsem už si potom, já se k tomu dostanem, Zatím teda 2-7, ale chápete, nabil si APC-tka a změnil se úplně gameplay, ty vole. Prostě probudil se ve mně ten dravec. Viděl, fuck. KV3. Mám zase APčka, no. Prostě šetřím. Dor. Tak, to je ta KV85. PCčka. Tak, to bych měl jako rozbárat těma APčkama, takže tam by jako neměl být problém. Krásná prácička. Zase. No, a dodělal jsem ho. To mě nespot. Když by mě spot, tak možná asi jako ta KV3 by nějakým podle jako snapem by mě tam jako vytmavila těch 269. A teď mi bliklo hlavou. On prostě ví, odkud já střílim. A to už jsem začínal mít právě, jak jsem říkal, ta houba, jak různě nasáváš ty informace, gameplayově, jak hrát a tak dále. A už v této době, na začátku mý bujný kariéry ve vodku, jsem věděl, že musím změnit pozici. Tam teda, kámo, ale jako změnit pozici neznamená vůbec půlku mapy, tak já to trošičku zrychlím. Víte, že to takhle jako celý objíždím. Nevím, proč jsem to objížděl až tak moc, ale měnil jsem pozici. Zůstaneme u toho, že jsem prostě měnil pozici, jo. Tak víme prostě, že ta KV3 je u nás skipu, což je pro mě jako super práce, jo. Super, super to. No. A teď přijde hrozná sranda, jo, za chvíli. Tady si říkám, hele, tady s těma křoviskama a tou alejí to musím projet. Tady myslím, že se ho snažím jako prvně spotnout na Bino, ale myslím, že to bude neúspěšný, jestli to pamatuju správně. Jo, já jsem jako čekal. Myslím, že mi dokonce i Cezar řekl na TSku, ty vole jeď, pokud to nespotím Binem, tak jeď zase, jeď blíž, myslím, že tady to. Tak, a teď. Pardon. Tady chci říct jednu důležitou věc a to mě trklo, nevím jestli hned po tomhle tom výstřelu, ale to. Ale jsem si říkal, už jsem dvakrát zapálil. KV3 jsem hrál a vím, že mě zapalovali. A pak se podívejte, kam jsem začal mířit a fakt jsem chtěl tu KV3 zapálit. Je to trochu spoiler, pár vteřin dopředu, ale mrkejte. Dobrá. A teď mi to došlo. Teď jsem šel po tom, že ho chci zapálit. Ne, protože jsem ho zapálil. Tak to si pamatuju špatně. Já měl fakt za to. Tak to byl asi jiný replay. Tak jsem měl, tak přece je to prostě 2014. Můžu se na to vymlouvat. Každopádně, ale vím, že nebo jsem se ho věděl, jsem, že ho chci zapálit. Prostě pak jsem musel mít furt přes to přední kolečko, že jo. Ale pak jsem prostě věděl, nebo měl jsem úmysl ho prostě zapálit. A měl za to, že jsem ho zapálil, no. A mi to nevyšlo. Znamená, že bude třetí zápal. Ale i tak dva zápaly, myslím, že jsou velice, velice sranda. Nakonec teda na to, jak ta hra na začátku vypadala, a prostě podle mě každý si říkal, co ten blbeček stojí v tom křoví. Tak 4300 damage a 6 kilíčků, jako pěkná prácička. Cezar 5 kilíčků, už nevím, kolik měl damage, myslím, že tam měl taky docela slušně nafarmeno. A takže jsme tu hru celkem slušně povodili, a i když uznávám, že prostě byly tam určitý chyby. A vím, že v určitých sektorech mě i Cezar jako říkal, hele, je tam, jeď tohle. Takže byl jsem svým způsobem trošku i řízen. OK, já k tomuhle mám i výsledky, takže se jdeme podívat na výsledky.
Tak, výsledky jsou tady, tram ta dada, měl jsem za to, dostal jsem za to emečko, takže parádička. Tady zase vidíte, jako číselka jsem potřeboval, jo, prostě jakože ven osmička prostě leze, ty vole, to jsem potřeboval, byl prostě jako hrozně dobrý. Říkám, měl jsem to hrozně moc v palici, jo. No, a to máme to, když Cezar, aha, tak Cezar tam jenom doklepával, takže měl 1700 a 5 kiličku, ale měl tam ty kily, takže jako jsme docela jeli. Já tam mám dokonce nějaký blendy, takže celkově teda 4500. To prostě jako myslím, že nejvíc R25, co jsem kdy nastřílel. Myslím, že to je fakt jako nejvíc. A že víc jsem prostě jako víc se mi nepodařilo. Nebo já globálně jako s R25 moc nehraju. Takže to, ale to myslím, že je můj největší damage s R25. A jsem rád, že ho mám tak viditelný. I když možná ten začátek bych úplně odstřihl. No, 52, 39, 33. A vidíte, že jsem tam teda střílel a zhruba dvojku více jak 300 metrů. Dokud jsem snipoval. Ujeto. Dokonce jsem nasvítil 2.6. Což si myslím, že ve výsledku 4,5 a 2,6, to je jako velice dobrý kombo, velice dobrý kombo. A 72 tisíc do plusu. No, okey dokey. Doufám, že se vám tohleto trošičku zase líbilo, trochu páčilo. A trochu jsem se zase zastyděl, mojí gameplay. A uvidím se zase příště. Mějte se hezky a čágo.